Vítejte při sledování dalšího dílu Tak určitě. Dnes s legendárním českým zápasníkem, který se jako první zapsal za českou stranu do dějin UFC, Carlosem Vémolou. Carlos, ahoj. Zdravím tě, čau. My se samozřejmě známe dlouho, takže si budeme tykat, to je jasné. Pro ty, kteří tě neznají, pojďme úplně do těch kořenů. Ty jsi začínal v roce 2008 poměrně raketovým nástupem. Jak jsi se vůbec dostal k MMA? Tak jak jsem se dostal k MMA, to bylo, já jsem vlastně od malička zápasil. Táta byl trenér zápasu vždycky římského v Olomouci, takže já od 6 let zápasím. A pak jsem odešel do Anglie za kulturistikou. A tu jsem chvíli dělal, ale to zápasení mě tak nějak chybělo. No. A do klece jsem se dostal úplně náhodou. Já jsem si přivydělával jako vyhazovač jako na jedné londýnské diskotéce v jednom klubu. A tam dělali bordel dva takový místní MMA fighteři, celkem známější. Já jsem je vyhodil a asi 10 minut na to za mnou přišel jejich manažer, že se mu to celkem líbilo, jestli bych se tím nechtěl živit. Slovo dalo slovo a to byl sobota večer a v pondělí jsem byl na prvním tréninku a během měsíce jsem byl v kleci. To byl ten rok 2008. Ty jsi vlastně 2008, no. Nebyl to, a navíc ještě, ty jsi byl v kleci, ale tehdy, řekněme se, tolik nežrali ty váhovky, takže ty se svojí výškou, jestli se nepletu, si šel těžkou váhu. Těžkou váhu. Já jsem v té těžké váze šel svých prvních 10 zápasů. No. Přesně tak. Kolik jsi vážil tehdy? Tak první zápas jsem nastoupil ve 112 kilech. No. Svých 112? Svých 112 kilech. A potom to postupně šlo dolů, protože jsem samozřejmě začal trénovat. A tím, že jsem začal víc trénovat, jsem začal spalovat a takové věci a potom to šlo dolů ze 112 na 108 a myslím si, že v prvním UFC zápase v tom 10. nebo 11. jsem nastoupil ve 102 kilech, což absolutně nedostačující váha, protože to je do 120, tam jsem měl 93, no. Takže to byla taková první chyba v UFC. No. K tomu se dostaneme. Vlastně byla to relativně pořád ještě taková dřevní doba MMA, i když už to, řekněme, UFC vzniklo někdy v 93. a celkově se MMA rozšiřovalo, ale pro Evropu relativně ještě pořád začátek. Jak to bylo vůbec možné, že takhle rychle se ti dařilo vypínat jednoho po druhém? Tak zase to byla úplná náhoda, protože já jsem se na ten svůj první zápas připravoval. Měl jsem nastoupit ne jako amatér do prvního profi zápasu, ale do prvního a soupeř měl taky nastoupit do prvního zápasu. A já jsem vlastně pozval všechny svoje známí na ten večer a přiletěli rodiče a známí i z Čech. A včetně táty, který je zápas trenérů, že jo, a trenér zápasu a ty trenéři to vidějí trochu jinak než fighteři. A v ten večer, když jsem přijel a rozslyšel jsem se v šatně, tak za mnou přišel ten promotér, právě ten, který mě vytáhl z toho klubu, že se můj soupeř zranil a že dneska nenastoupí. Ale že se mu i hlavní zápas večera zranil, vlastně zápas o titul, že odpadnul soupeř, když mě dá víc peněz, jestli bych to vzal, tak já jsem, že jo, mladý kluk a tak jsem to samozřejmě vzal, což mě táta rozmlouval a prostě, že ne, že to neexistuje na první zápas, abych šel s profíkem a já jsem ho přijal za 42 vteřin, takže vlastně z ničeho jsem najednou byl šampion těžké váhy a za 42 vteřin, takže takový rychlej náskok. Jaký to byly peníze? No, moc peněz to nebylo. Já si to nepamatuju, kolik to bylo, ale jestli jsem tenkrát nastupoval za 500 liber a za to, že jsem vzal tohleto, takže měli dvakrát, že jsem dostal 1000 liber. Ale tam to spíš bylo o tom, že se ty fighteři sami promujou, takže čím víc lízku prodáte, já jsem tam měl tenkrát deal 50% a že já jsem vyhazoval po hodně klubech, že jsem znal hodně lidí, takže já jsem těch lístků prodal hodně, jo. Takže tam si zápasník víc vydělal tím, že se sám dokázal promovat, že se sám dokázal prodat. Hmm. Funguje to tak v Anglii do dneška? Do dneška tak funguje. To je ten rozdíl mezi Anglií a Čechama, že tady ty kluci vlastně očekávají dostat zaplaceno a tam v té Anglii my jako zaplaceno dostanem, ale ne tak, jako když nejlepší díl, co dostane, tak je 50 na 50. Prostě když se prodáte, tak si vyděláte. Takže je to potom i na vás, ne, že jenom sedíte a trénujete. Já vím, že to je další prostě tlak na toho zápasníka, ale prostě když ten zápasník nebude nejvíc bude přitahovat lidi tím, že bude podávat výkony a pokud bude podávat výkony, tak na ně lidi budou chodit, no. A budou za to platit. Takže a to je práce jak vaše, tak vašeho managementu a takový, abyste prostě ty lístky prodali. To je pro mě jakožto taky vlastně už promotéra dobrá informace. Nicméně máš pocit opravdu, že ti kluci u nás jsou trošku zasidlí v tomhle tom, že ta self-promotion, ta sebeprezentace prostě hodně pokulhává? Určitě, protože takový to, že to dělám pro sebe, já si myslím, že dávno už nefunguje, pokud to neděláme pro ty fanoušky a pro koho jiného to děláme. Děláme to pro ně, takže se sami musíme postarat o to, aby na nás chodili, aby nás prostě podporovali a aby měli důvod tam přijít, že jo? Takže ty zápasy musíme dělat atraktivní, musíme se prezentovat navenek tak, aby jsme se jim prostě líbili nejenom v té kleci, ale i venku. A
to je typický případ toho McGregor. Já neříkám, že to je nejlepší fighter na světě, jaký kdy byl, ale dokáže se prodat, takže momentálně je nejlepší fighter. Jsi jeho fanda, nebo se ti ten jeho styl až tak nelíbí třeba? Já jsem jeho fanda z toho důvodu, že díky němu všichni máme víc peněz. Všichni fighteři dostávají líp zaplaceno, díky němu ten spot vzrostl, jestli s nějakýma jeho názorama souhlasím nebo nesouhlasím, to je věc úplně jiná. On ten spot promuje a to je sen každého zápasníka, aby ten spot prostě byl nejsledovanější spot na světě a on se o to stará dobře, takže tady nejde o to, aby s tím někdo nesouhlasil, aby ho někdo neměl rád. Prostě každý zápasník ho musí uznávat tím, co pro ten sport dělá. Ať to dělá, jak to dělá, prostě ten sport zviditelně. A když ho Nate Diaz utáhnul, byl jsi spíš na straně Nate'a nebo si fandil Conorovi? Tak já zrovna Nate'a nemusím. Máte spolu nějakou historku? To určitě ne, ale tak jako jak se prezentuje a vystupuje, tak trochu arrogantně, jako nejsem vyloženě jeho fanoušek, no, ale zase to tomu sportu něco dalo, ta jeho prohra, že se potom vrátil a potom vyhrál, tak jako jo, to on, právě proto říkám, on podle mě není úplně nejlepší fighter, tam je plno fighterů, který by ho dokázali, kdyby to takticky dobře nasadili, porazit, ale prostě dělá to dobře, teďka nedej bože, aby vypnul Mayweathera a je z něj prostě sportovní bůh. Takže. Tak když už to nakoucáváš, to věčné téma Mayweather versus Floyd, všichni boxeři říkají, že to absolutně nepřipadá v úvahu, vidíš to jako možnost, že by ho v boxerském zápase dokázal trefit? Já takhle, v boxu se může stát cokoliv, jako ve MMA se může stát cokoliv, ale tam by ta prognóza měla být 90-10, prostě tak jako Mayweather by ho nikdy neporazil v kleci, tak McGregor by ho nikdy neměl porazit v boxu. To jsou úplně dva různý sporty, jo, takže McGregor by ho prostě neměl porazit. To jak, ale zase oba mají rukavice, já si zase nemyslím třeba, že Mayweather by toho McGregora ukončil, protože on je hrozně tvrdý. On je hrozně tvrdý, hodně vydrží a kdybych měl tipnout, jak to dopadne, tak si myslím, že ho Mayweather vyboduje. Což zase bude, ale McGregor hrdina, protože bude říkat, že s nejlepším zápasníkem planety vydržel 12 kol. Jo? Takže já si myslím, že ten Mayweather vyhraje každý kolo, že vyhraje 12 kol z 12, ale že by ho vyloženě ukončil, tomu nevěřím. Ale bude si muset dát pozor, protože ten McGregor ránu má. No. Bude to každopádně zajímavý a přinese to tomu sportu hrozně moc. Určitě, bez pochyby. Protože box jako takovej umírá, padá dolů. UFC roste nahoru, takže když to takhle spojí, bude to poprvé, co se to kdy stalo, aby boxer šel s MMA zápasníkem. Že jo? Já ani nevím, jak to tam udělali, protože musíte mít určitou boxerskou licenci a takový. On to požádal a má ji vlastně dostali přidělenou. No, takže ji dostal. Ale ještě je to daleko pořád. Já myslím, že mají datum, nemají? Ne, on myslím, že Mayweather teď vykřikuje, že je to v červnu, ale... 10. června jsem viděl. No, ale já myslím, že oba dva víme, že tyhle ty zápasy se promujou strašně dlouho a že to ještě nemají šanci za 3 měsíce zpromovat. Tak uvidíme. Nevěřil bych vůbec tomu, ale to nechme na nich. Byl bych rád, kdyby to dopadlo. Myslím, že dřív nebo později to dopadne. Vraťme se zpátky do té šatny u toho prvního zápasu. Co člověk cítí, když nastupuje do toho zápasu, nebo co cítil ty? Je tam strach? Jsou tam očekávání? Strach a očekávání určitě každý fighter by měl pociťovat, ale já si myslím, že my jako fighteri, že to tak nemáme, že to není vůbec ze soupeře. Ten soupeř je úplně vedlejší, je to z toho okolí, je to právě z těch lidí, co vás tam sledujou, s tím týmem, co máte za váma, co vás trénoval, s tím, jestli máte nějakou rodinu nebo ne. Třeba speciálně, když zápasíte pro tu UFC, tak dostanete určitý peníze za nástup, dvakrát tolik za výhru. Takže on se vlastně snaží vám vzít to, co vy chcete přinést domů té rodině. Takže ten tlak je zvenku. Jo? Není to ze soupeře nikdy. Já si myslím, že my jako fighteri to máme tak, že nastoupíme kdykoliv a kdekoliv s kýmkoliv. Nebo aspoň já to tak mám a většina fighterů si myslím, že tam má. Proto my právě potřebujeme tyhle manažery a trenéry, kteří nám řeknou, ne, tady ještě musíš chvilku počkat, tady budeš muset trénovat chvilku díl s tímhle. Neříkám, že ho neporazíš, ale teďka na to není pravý čas, potřebuje se to udělat jindy a jinak. Jo, což třeba v tom mým prvním zápase tak asi mělo být, já jsem do toho zápasu neměl nastoupit, ale naštěstí jsem nastoupil a najednou jsem se z ničeho stal šampion a potom jsem to xkrát za sebou obhájil, takže mě to jenom pomohlo. No. To znamená, nikdy jsi nesaděl v šatně před zápasem a nebyl, jak se říká, vyklepaný jak startka, byť ne z toho soupeře, ale z nějakých třeba věcí, které byly o to okolo. Určitě, ta nervozita byla obrovská. Třeba moje asi největší nervozita byla v Brazílii, kdy mě šlo o kontrakt. Když jsem věděl, že když prohraju, že
že prostě ten kontrakt ztratím. A já jsem do toho zápasu nastoupil neuvěřitelným stylem. Já jsem ho přejel v prvním kole úplně strašně, ale zas bohužel jsem se špatně aklimatizoval, nepřipravil jsem se, nečekal jsem, že to bude venku v otevřeném prostředí, že tam bude takovýhle hic, a do toho druhého kola jsem umřel. Ale z těch zápasů si pamatuju, že tohle byl asi takovej nejnervóznější, že jsem věděl, že prostě o tu smlouvu přijdu, pokud prohraju. No. Pojďme se dostat k tomu, jak jsi se dostal do toho UFC. Kdy přišla ta nabídka, kdo vlastně první zaklepal na dveře, nebo kdo ti to sdělil? To asi byla otázka času, protože já jsem měl prvních 10 zápasů a dohromady snad neměli ani 5 minut, jestli 3 minuty všechny zápasy. Já jsem vyhrával stylem 42 vteřin, druhý zápas jsem vyhrál za 5 vteřin. Myslím si, že můj nejdelší zápas byl 3 minuty, jo, ale všechno to bylo do minuty, 15 vteřin, 20 vteřin, takže já jsem tu těžkou váhu v Anglii přel hrozným stylem. Tam prostě nebyl nikdo, s kým bych dál mohl zápasit, takže já jsem jinam už nemohl jít, jo? Já jsem musel prostě o krok dál, ale myslím si, že v tu chvíli, že jsem zrovna ještě nebyl připravený, že jsem za sebou měl rok nebo dva roky kariéry a ještě jsem prostě nebyl tam, kde jsem měl být na tuhletu ligu. Tam zase, když jsem nastoupil do té vyšší ligy, tak ta úroveň zase byla úplně kde jinde. No. Ještě pořád i pro UFC ten rok 2010, dneska je 2017, řekněme úplně jiné posuzování těch zápasů a trošku jiný přístup. Byla ta standardní smlouva na 6 zápasů, že jo, a podle toho se vidělo, podle těch 6. Tak to taky není, tak ne? To taky není, jo. Ta smlouva může být na 4, na 6, na kolik chcete. Oni to mají vždycky ověřený na svoji stranu. Těch 6 tam jenom z toho důvodu, že oni vás v těch 6 nemusí platit víc. Tam typický příklad byl, já když jsem zápasil svůj první zápas, tak tam měl zápas Shane Carwin s Brockem Lesnarem o titul. Ano. Brock Lesnar měl 100 tisíce a Shane Carwin byl na svém 5. zápase. Měl za sebou 4 KOčka a při 5. zápase on za ten titulový zápas dostal 40 tisíc dolarů, protože ho prohrál. Jo? To byl asi nejmín placený titulový zápas, ale tímhle oni to mají ošetřený. Ale oni po prvním zápase, když budete mít nějaký hodně špatný zápas, tak vás můžou vyhodit. Tam nikde není záruka, že těch 6 uděláte. Jo, těch 6 je maximum, oni s tou upravujou, takže já jsem... Pešta to měl teďka to samý, myslím, že při pátým zápase ukončili kariéru, takže... Nebo ten kontrakt. Takže to je, vždycky to je na jejich stranu napsaný. Potkal jsi někdy s Danou Whiteem? Jo, určitě. Každý rok Dana White dělá takový příjemný sezení, že fightery z celého světa pozve do Las Vegas a tam máme jako takový fightery meeting, takovou přednášku, co se bude dít nebo co se nebude dít. A hlavně on před každým zápasem UFC, kde je, tak přijde za váma do šatny a hrozně prostě tam mluví a říká, ode mě to zní blbě, ale nechci, abyste mluvili prostě v televizi a takovýhle věci a vykládá vám, jaký bonusy budou a jaký bonusy nebudou. Takže on si ten čas na ty fightery vždycky udělá. Vždycky za vám přijde do šatny před zápasem. To znamená, máš z něho i dodneska jako zápasník příjemný pocit? Tak zase tak to, co dělá, dělá dobře. Jo, je to šéf, to, co dělá dobře. Já z něj příjemný pocit jako mám. No. UFC se teď hodně transformovalo. Jak vnímáš vlastně to nové UFC pod IMG, WME, ty změny, které... Spousta lidí říká, že to znehodnotilo tituly, že teď všichni chtějí nějaký money fighty, super zápasy, ale ne vlastně, jakoby, řekněme, v tom sportovním žebříčku. Jak ty se na to díváš jako bojovník, který by zpátky pořád do UFC chtěl? Já si nemyslím, že to znehodnotilo. Já si myslím, že oni naopak trošku... obcházejí takový ty starý pravidla, jak by to mělo být k tomu titulu a směřují to na to, že vysílají to, co ten divák chce vidět. A to je hrozně důležitý. To je hrozně důležitý, než aby tam byl nějaký, jako tam není ani jeden nudný zápas, pokud je o titul, ale než aby to bylo tak, jak to má být podle papíru, pokud prostě to lidi chtějí vidět, tak jim to dáme. A já si myslím, že to je dobře, že dávají tomu divákovi, co chce vidět. No. To je třeba ten příklad toho Mayweathera s McGregorem, že jo? Tohle by se taky papírově nemělo stát. Lidi to chtějí vidět, tak to tak prostě bude. No. Vstoupily do hry také nové pravidla, co se týče dopingu, které v UFC nebyly dlouho. Jak to bylo za tvých časů, řekněme, když ta váha jako lítala hodně borcům všude možně? A... Ten doping tam byl vždycky, byly tam nějaké výjimky, jak třeba Belfort a tyhle ty TRT a takovýhle věci. Jenom řekněme testosteronová vlastně jakoby léčba, kterou hodně brazilců a Charlesem používalo. Výměna vlastně... prostě toho mužského hormonu, nebo někteří lidi to mají nižší a vyšší. A myslím, že se to dalo docela dobře obcházet, takže si myslím, že je dobře, že to zastavili. Ale potom jsou věci, které si nemyslím, že jsou dobře, které zastavili. Kvůli tomu velkému schazování, který my děláme, tak se nám snaží zastavit IV, že nemůžeme vlastně na kapačku po zápase. Před zápasem jenom po váze, abych si doplnil. Před zápasem po váze, promiň. A
A dělají to proto, že si myslí, že ty kluci začnou schazovat míň. Já si myslím, že nezačnou. Ty kluci vždycky budou schazovat, protože pro ten sport udělají maximum, udělají prostě, aby vyhrávali všechno, co můžou. A bude to tak, že ty kluci budou schazovat stejně. Nezavodnějí se tak dobře, jako by se dokázali zavodnit předtím. A potom ten mozek, když není zavodněný a přijímá ty rány, tak si myslím, že bude docházet jako k horším zranění. To si myslím já. Já si nemyslím, že tohle to je dobře, že to zakázali. To není žádný doping, je to voda, je to výživa, kterou vy do sebe potřebujete dostat zpátky. A pokud se ve 3měsíční dietě a potom 2 dny nejíte a nepijete, tak to tělo to prostě samo přijmout nedokáže. Oni vám na to řeknou, tak schazujte míň, ale to se za zápasníkovi špatně říká, aby schazoval míň. Takže... Ale všeobecně, že ti skáču do řeči, všeobecně v MMA vlastně to je bráno momentálně jako váhové kategorie jako největší problém a všeobecně zhazování do těch váhových kategorií. Co ty na to? Ale já si myslím, že to není pravda, protože teďka říkají, že všeobecně v MMA, to tady bylo vždycky. To tady bylo vždycky na olympiádě, zápasníci schazovali, boxeři schazovali, to tady bylo vždycky. Akorát v těch sportech se o tom tak nemluvilo, jakože dneska to MMA je tak obrovský, že to je dneska hodně vidět. Ale to schazování tady bylo odjakživa, speciálně tenkrát od Rusů anebo od Američanů, jako ty wrestleri, ty jejich zápasníci, ty schazovali víc než nějaký MMA fighteri. To schazování nebylo obrovský, pokud sledujete tu zápasnickou scénu. To je pravda. Konec konců to popisovala Ronda Rousey, jak to její schazování do jednotlivých kategorií v judu na olympiádě a tak dále bylo šílené, že vlastně, že on neustále držela ty diety. Mm-hmm. Ale teď je na to hodně vidět. Naposledy Khabib Nurmagomedov byl převezen vlastně do nemocnice, že jo, taky kvůli tomu, že nemohl dozhazovat tu poslední 2,7 kila. Nicméně, co bys říkal na to, co navrhují mnozí, že by vlastně byla mimo zápasová kontrola, že by ten bojovník mohl vážit jenom do určitého počtu kilogramů a zhazovat, řekněme, když by si šel 84, tak nejhůř z 93 kilogramů třeba. Tak já nevím, to by zase některým fighterům by to vyhovalo, většině možná ne, mně jako takovým by to nevyhovalo, protože já s tou váhou umím dobře pracovat, jo, a třeba mimo sezonu mám 106 kg, zápasím 84 a mě to hodně pomáhá, protože... Jenom abych to zdůraznil, to je 22 kg, které musí hodit za jak dlouho do zápasu? Já si většinou tam dávám 12 týdnů a těch 6 až 9 kg na poslední den před zápasem. Takže 6 až 9 kg na poslední den. Pro když to lidi normálně slyší běžní, tak absolutně nedokážou pochopit, jak může 6 až 9 kilo za jeden den zhodit. Já vím, že to je vodou, ale zkus to trošku popsat. Je to takovej jojo efekt a to právě mě pomáhá v tom, že já když schodím na těch 84, já druhý den do zápasu mám 96 a to je obrovská moje výhoda nad soupeřem. A je to, ale ono to zase není pro to tělo takový šok, jak si lidi myslejí. Protože já ve své nejlepší fyzické kondici a když jsem nejlíp připravený, tak vážím 96. 106 mám jako mimo sezónu. Ale v 96 to moje tělo je zvyklý makat v 96 kilech. Takže já si těch posledních 6 až 9 kilo vyschazuju třeba den nebo dva dny předtím. Tím, že nejím, nepiju, schazuju horký vany, sauny. Takovýhle věci, já to prostě vyschazuju, pak se odvážím, pak právě jdu za tím doktorem, jdu na tuhle tu kapačku, vemu veškerý výživné látky, které potřebuju, všechno to přiberu zpátky a já přes tu noc mám znova těch 96 kilo, takže to moje tělo bylo mimo tu rovnováhu jenom necelých 24 hodin, takže ono se hrozně rychle vrátí a najednou já jsem zpátky na těch svých 96 kilech, kde funguju právě nejlíp. To, že to je velká zátěž na ten organismus, to s tím samozřejmě souhlasím, ale právě proto my nezápasíme každý týden. My zápasíme jednou za 3 měsíce a hlavně kvůli těmhle váhovým ztrátám, protože kdyby tam ty váhové ztráty nebyly, jak ty říkáš, kdyby měli třeba do 96 kilo, tak v případě, že my bychom neměli zranění, tak bychom mohli zápasit každý měsíc. Mohli bychom zápasit každý měsíc. A nebylo by to lepší? Nevím ani, jak bych na to odpověděl. Možná by to lepší bylo, ale určitě bych nepodával tak dobrý výkony. Hmm. Určitě bych nepodal tak dobrý výkon, jako když dokážu toho soupeře prostě tělesně, váhově prostě převýšit. No. Poslední otázka na tu váhu, pak půjdeme dál. Co to ranní vážení teď? Stal se z toho relativně velký problém. Oni si mysleli, že dají víc času na regeneraci, ale spousta lidí míjí váhu v měřítku procentuálním, jak mi si to dřív nedělo. Proč to vlastně je? Nestihne se to zhodit po té noci? Ten organismus funguje jinak? Já si myslím, že to je ještě... Že na to ty fighteři nejsou zvyklí, že jsme byli zvyklí se vážit odpoledne, a takže jsme si to tak dokázali naplánovat, že kdy budu brát to poslední jídlo nebo tu poslední vodu 36 hodin před vážením, že jsme to přesně měli naplánovaný a teďka to, že se jim to kousek uhlo, tak
vstanou a najednou jsou trošku pozdě. Já si myslím, že je to otázka času, kdy se s tím srovnají, že to je ono taky vždycky je to o tom párkrát si to zkusit. Jo? Já jsem napřed těžké váhy schazoval na 93, než jsem se dostal k 84, ono se taky vždycky hnedka na poprvé nepovede. Prostě člověk s tím tělem musí experimentovat a ideálně mimo soutěž, mimo sezónu. Že když zápas nemáte, tak si zkusíte, kam až té hranice dokáže zajít. Třeba mě trenéři chtěli, abych zápasil 77, čemu se docela jako dlouho bráním, že prostě, že tu vejšku na to nemám a že bych byl dobrá 77, taky jak ten Lombard, tak jednu dobu schazoval do 77, ale já si myslím, že ta 84 je ideální váha zatím. No. Kdo na české scéně tě zajímá jako zápas? Teď je tady přestřelka nově na sociálních sítích s Viktorem Peštou trošku? Tak jako jestli mě vyloženě Viktor Pešta zajímá, mě nezajímá z toho důvodu, že já potřebuju, pokud se chci dostat tam, kam se chci dostat, tak já potřebuju soupeře s výkonama a skladným rekordem. Jemu nikdo neupírá to, že se dostal do UFC a že je nejlepší těžká váha, tomu neupírám, ale já taky za sebou mám nějaký management a kdybych za nima přišel, že chci zápasy s klukem, co má za sebou teďka 4 prohry, kvůli tomu, že si honím nějaký ego, tak mi to samozřejmě zakážou. Já hledám nějakého takového soupeře. Já jsem si třeba říkal, to je škoda, že to nedopadlo, aby to českému fanouškovi něco řeklo, Scholz tady prohrál s Chorvatem, který má rekord 18-3, já jsem s ním chtěl zápasy, protože by mě vyloženě stylově seděl, byl asi po 6 výhrách a má kladný rekord. Takovýhle soupeře já teďka potřebuju, abych se dostal někam... Zpátky do UFC, anebo k velkým zápasům prostě, jo. Protože já od té doby, co jsem venku z UFC, tak jsem z 11 zápasů 10 vyhrál. Takže mě stačí 2-3 zápasy, kde budu mít 13-14 výher. A je tam ta šance se dostat zpátky, ale musím zápasit s klukama, který má kladný rekordy. Ale mnozí řeknou třeba, že ta kvalita těch soupeřů není taková, se kterýma si vyhrával. Nicméně tam je důležitější ten kladný rekord. Tam je důležitý kladný rekord jejich a potom na závěr potřebujete kvalitní jednu pecku. A to úplně to stačí. To je, jak se buduje ten rekord a to je, jak ten management pracuje. To třeba typický příklad byl toho, kdy se na mě UFC už dívalo, už jsme s nima jednali. A já jsem měl ten poslední zápas, který jsem prohrál. S Hermancem? Tak. A na něj se UFC ani nedívalo, s ním se nebavili a řekli, a ty jsi porazil Vémolu, kterýho jsme teďka sledovali, tak my tě vememe. A okamžitě potom, co mě porazil, dostal smlouvu. Takže vám takhle stačí budovat rekord a potom tu jednu pecku a jste tam zpátky a dostanete tu šanci. No. A já už taky jsem, ne na konci kariéry, ale už mi je taky přes 30, takže prostě potřebuji se dostat tam, kam chci a musím vybírat zápasy. Prostě s uvážením, no. A ten Pešta, až zase vyhraje 3, 4 nebo 5 zápasů, třeba ani taky jednou přijde řada, jo, ale ono ve frontě jich stojí hodně. Petr Pino, on už vykřikuje léta, že se mnou chce zápasit, jo, tam ta fronta je jako velká, takže třeba na ně jednou dojde, třeba se domluvíme, on zápasí těžkou, já si od začátku myslím, že by měl schodit do 93, protože on je hodně malá těžká váha, v té 93 byl dobrý, já chodím 84, jak se domluvíme, že spolu půjdeme 93. To se třeba jednou může stát, když nám to nějaký promotér dobře zaplatí a ten český divák to bude chtít vidět, ale teď na to určitě není čas a prostor. Za prvé, já jsem zraněný, vůbec nevím, jak z toho zranění výjdu nebo jak budu dál pokračovat. Já budu ještě dlouho mimo hru a potom jen co se vrátím, tak budu právě vybírat tyhle ty soupeře, co mě někam posunou. A ne někdo, kdo mě vůbec nikam neposune. OK, tak já myslím, že pak to na Octagonu domluvíme. Pojďme k UFC, tedy odkud máš konec konců i tu mikinu a kam teď jedeš na víkend se podívat. Mimo jiné na Lucii Pudilovou, první česká žena v UFC. Jak to vnímáš ty? No, super, já každý Čech, který se dostane do UFC, tak je to výborná zpráva prostě pro český MMA, že si nás ten svět trošku všimne. Protože je to hodně těžký se tam dostat. Já jsem jednou viděl Příbramy, já jsem tam byl pozvaný jako host a ona je to srdcařka, má výbornou fyzičku, takže si myslím, že by mohla udělat výsledek. No. Není ti vlastně trošku líto, že tvoje nejlepší, nebo nechci říct nejlepší roky, ale tvoje roky v UFC tady byly úplně, že jsem o tom psal já, ještě možná jeden jako člověk, který se tomu věnoval a jinak to moc lidí vlastně nevnímalo? Tak jako v té době možná, ale já jsem stejně byl venku, já jsem tak nějak nevnímal, já jsem budoval svoji kariéru, ale důležité je, že na to lidi prostě nezapomněli, že vědějí, kde jsem byl, kde jsem zápasil, že jsem něco dokázal, že se tam chci vrátit a že na to působí prostě hodně kladně. Když dělám semináře, tak těch kluků hodně chodí a ptají se na různé věci, na schazování, takové věci, že prostě o to do dneška jako je zájem. No. Takže to, že ta doba byla jiná, dneska jsme tam, kde jsme, takže musíme, po každé musíme jít za nějakým jiným cílem, za nějakým jiným gólem. Takže. Chtěl jsem se ještě zeptat, hodně lidí v podstatě si vůbec neumí představit, jaký je to ten pocit, když se zavřou dveře od klece a zůstaneš tam ty a ten bojovník a teď to tělo řve, protože ví, že přichází ten moment. Tak
To je už ten krásný pocit. Nejhorší je ten pocit všechno to ostatní. Ten nástup, ta šatna, tohle, to jsou, kde jsou ty nervy. V momentě, nebo já to aspoň tak mám, když se takhle zavře a už jsou všichni pryč, už tam se mnou já ten rozhodčí, tak tam to ze mě všechno spadne a tam už můžu prostě ukázat to, na co jsem dřel, to, na co jsem trénoval, nad něčím jiným přemýšlím. Ale ten nástup, když mě hraje ta moje hudba a ten pochod, a když vidím všechny ty televize a ty moji sponzoři, co tam se děje v první řadě a trenéři a celý ten tým, co na mě maká, tak ten pocit je prostě strašný. No. Ale v momentě, kdy se zavře klec, tak už vím, že prostě tam jsem pánem já, tak tam to je jako super. Spousta kluků mě vždycky říká, že to je ten vlastně jediný jejich svobodný pocit v životě, kdy mohou být sami sebou a že mimo klec vlastně jsou zavření v nějakých jako společenských konvencích. Máš to taky tak? Já to tak asi nemám. To asi každý to má jinak, já to takhle nemám. No. Ještě k té kleci. Strávil jsi taky nějaký čas v anglickém vlastně vězení, bohužel. Nicméně pak si vyšel a říkal si, že jsi v nejlepší formě. Tam nebyly třeba ty pocity strachu nebo něco podobného pro tebe? Jako z toho, že tam ztratím formu nebo něco takového, nebo myslíš přímo? Přímo z toho, že člověk tam jde, prostě byla to nešťastná jakoby věc, která už se v médiích asi probrala. Jenom mě zajímá ten vnitřní pocit, že přijdeš o kariéru, že to všechno prostě jako se zastaví. Prostě takový je někdy život. Člověk se s takovýmhle věcma musí vyrovnat a já jsem tam, mě to zase naopak, já předtím, než jsem šel, tak jsem chtěl ukončit kariéru po té prohře. Jo? Já si myslím, že naopak mě to tam nakoplo, že tam za mnou trenéři a manažeři chodili a říkají, hele, tady jsi teďka o něco přišel za nějakou svobodu a teď jsem měl čas tam přemýšlet a co ty jinýho vlastně v tom životě máš. Já jsem si ani neuvědomoval, já jsem v combat sportu 25 let, já zápasím od 6 let, teď já vlastně ani nic jiného neznám. Jo? Já jsem tam strávil teda 5 měsíců naštěstí jenom v uvozovkách, to je hrozně dlouhá doba. Ale potom to tam jsem měl čas za prvé trénovat, za druhé držet nějakou stravu a prostě vylezl jsem hrozně nabuzený a namotivovaný, takže jsem okamžitě se vrátil do tréninku. S trenérama jsem pořád probíral, jak, protože tam máte omezené možnosti, jak co nejlíp tam můžu trénovat, jak se můžu udržovat. Byl tam to nějaký respekt od těch lidí, že jsi to trénování tam zařídil teda? Určitě tam ten respekt byl, hlavně od těch vlastně bakařů, od těch zaměstnanců, protože mě znali a věděli, že před sebou, hlavně oceňovali to, že před sebou mám nějaký cíl a nějaký ten gól, že tam jsem jako některý ostatní, co už prostě ztratili veškerou nějakou motivaci. Okamžitě mě někdo udělali jako vedoucího posilovny, takže já jsem měl neomezený přístup do posilovny, takže já jsem vlastně to měl jako jeden dlouhý kemp. Já jsem od rána do večera trénoval. A oni prostě byli rádi, protože já jsem to nedělal žádný oddel, věnoval jsem se tréninku, naopak jsem ještě pomohl klukům s určitýma věcma. A věděli, že mám ten tah na branku jasný, udržet se tam co nejvíc fit, vylíst, okamžitě se vrátit do tréninku, co jsem udělal a udělal jsem hnedka první zápas, bohužel mě soupeř odpadnul, dostal jsem takovýho soupeře, jaký byl, toho jsem hrozně přel hnedka v prvním kole a nebejt tohoto zranění, tak jsem taky dneska už mohl být někde jinde. No. Já ti přeju, aby ses ještě tam, kam potřebuješ a chceš dostal, protože to bude přínosné samozřejmě pro nás, pro všechny, užij si v UFC. V Londýně užij si party s Bradem Pickettem a klobouk dolů před tím, co si dokázal, ještě dokážeš určitě. Děkuji, že jsi přišel. Díky, ahoj. To byl Carlos Vémola v pořadu Tak určitě.